Hrdina novinové generace, to jsem to asi to vím. OK. No, vypadá to zábavně, když jako první obrázek z toho dokumentu, tak je nějaká šestiletá holka a Denny, ty vole. Je to Denny z TV Tricks tohleto, že jo? Ježiš, kámo, to bude pain normálně. To bude celý strašný pain. Tak to jsem zvedal, jak moc veliký pain to je. Tak, to jsem teda zvedal, jak se jedná, ty vole. Vůbec nám tušení. Let's go. Máme to aspoň trochu koukatelný. Je to z roku 2016. Kdo byl v roce 2016 největší youtuber, čete? Jirka Král? To ještě nebyl, že jo? Gamer? Uvidíme, co to udělá. Jirka byl největší. Jirka Trum. Prosím. A je tady celá YouTube komunita. Vidím tady Matt Brosáky, Premiho, Hogiho. Je to slyšet? A ten, který právě přišel. Čau, ty. Ahoj. A tyhle všichni pro vás nám hodí speciální edici, paní. Já mám svoje sandibácký video, který je sice trošku krátký, ale na tom jste u mě zvyklí, tak se vám bude líbit a jdeme na to! Bože. Jo, se rovnou cévky, mám tady. Ty jsi mě naspíděnej, kámo, tak já, co myslíš, že dělám, když točím? Prosím tě, jak jedná, co to je za dokument, ty vole? Hraje tam písnička Záběr porušování zákona, sexuálně sugestivní obsah, další sexuálně sugestivní obsah. What the fuck is this? Možná já z toho reálně jako něco pustit vůbec, ty vole. Vydává. Jsi takový fun. Absolventský film Matěje Berana, ok. Tak to se nazvej, co to bylo ze. Ještě dvě. Ještě dvě. Asi jo. Na to pět let. No tak ty, na co to chci? No kámo, ale jako bez myslí, že tohleto je pět let starý a jaký tohleto je pravěk, jo. Já už normálně ani půlku z těch lidí nepoznám. Poznám Atyho, poznám Prameo z Mad Bros. Kde je ten zbytek? Jak já mám vůbec nám tušení, ty jo. Za prvním je Vadak, Hogi Valda, no tak to je neuvěřitelný. Jako tak, já už teda Hogiho neberu vůbec jako youtubera, to je prostě zpěvák pro mě, že jo. Že bych to jakoby vzal, ale ona je pravda, že... ona je pravda, že my jsme s Hogim hodně jezdili na různý akce. To je tak už to zně dávno, ty jo. Když jsme vlastně jezdili s Cetinem a s Playzonou, tak vždycky v rámci toho festiáku tam prostě zpívala slza. Vždycky tam bylo Hogi, jo. To je jakoby pravda, no. To bylo hrozně dlouho. Petře, je to Vaďák a ne Vadak. Jo, vlastně Vadak je dotaz, true. Vaďák, ok. Takhle jste mrtví youtuber, dá se říct, no. Asi ve velkých hůzovkách samozřejmě. No tak ty, na co to chceš dát, sakra? Tak kromě Atyho. A na výšku nebo na šířku? Ale jak to chceš, ty? Asi na šířku, že? Asi na šířku, že? Když je nás takové hodně. Takže čau, tady Denny a se mnou Kiril. Tak on zprávě dají ke kadernici, řekli jsme si, že jsem Christopher, takový... Christopher, já to musím zesílit. A pak slumit, abych nechcípnul z toho cringe, jo. Tak. No. Kámo, počkej. No. Co máš za hairstyle? The Hitler. Hej, já jsem vymyslel, že ten hairstyle se mne The Chicker, vidíte to? The Chicker. Co říkáte na to počasíčko dneska? Tin din din. Koukněte na tu oblohu, no neříkej, že to není nice. Tak, no, tam zádu v tom poli? Jak si to tam čilí tam zádu? Kámo, dělej, už si počil si tu tyč. Dobrý, jdeme. Hele, to je tady z nějakého prostého důvodu, ale tohle. Kirile, The Chicker. Takže... Všichni, když normálně jdeme, ale máme takový hairstyle, tak všichni máme kece, ale když máme to tyč, nikde neřekne ani slovo. Kámo, neříkej mi, že tohle není libovej trávník, Kirile, neříkej mi, že to není libovej. Tyč, do každého počasí. Já teda kámo nevím, ale prostě, jak jsme se včera koukali na toho Stejstejka, že říkal, že YouTube byl lepší před 5 rokama. Kámo, nebyl. Jako prostě nebyl, bylo to daleko horší, všechno bylo horší, ty vole. Do každého prostě, hospodňáku. Že what the fuck, ty vole. Školka přejela. Jo, to jsou moji Reddit diváci. Jasně. Už vidím. Už je poznávám. Já má to je všel, je pravda, vezměte si, že to je tak dávno, že Vojta Baleška na YouTube. Tak dávno to je, kámo. To je jako to je hrozná doba. To je hrozná doba, jako actually tohle. Když to jakoby člověk vezme.
Prostě my už dneska jsme hrozně dlouho vlastně úplně mimo, jo. Já se pamatuju taky jako Pavla, který byl... Pavel v tomhletom roce byl Fortnite streamer. Jestli se to nepletu. Možná to bylo o rok... Ne, to bylo o rok pozdějic. A možná dokonce o rok a půl pozdějic. Ale to jsou taky prostě jakoby zajímavý doby, jo. Čusáře, to je žalud. Asi je vám jasný, že lepší klávesnice z vás lepšího hráče neudělá. Pokud víte, nehrajete na klávesnici za 50 korun, protože v tom případě bych o tom upgradu jako velmi uvažoval. Já mám image mít takovouhle klávesnici, kde jsem to dokázal dostat ani z menu. Tak, co vám naopak ta klávesnice od Corsairu dá, tak je mega pohodlnost a prostor na myš a ostatní periférie. Tahleta verze má všechny funkce jako moje K100, to je ta větší klávesnice, akorát nemá numlock, který může překážet a díky tomu právě můžete mít víc prostoru na ostatní periférie, jako je třeba myš, sluchátka a tak dále. Tak, jako další periférie je tady myš, která už vám nějaký skill přidat může. Jak je to možný? Tahle myš má až 8x větší pooling rate neboli frekvenci než úplně běžný herní myši. Což prakticky znamená, že máte větší přesnost tam, kde ji budete potřebovat. Jako poslední věc tady máme velikou podložku od Corsairu, protože někam ty periférie dát musíte. No a chlapi, jako fakt je nedávejte na stůl. Ne, chudák senzor. Závěrem všechny tyhle periférie budete mít v popisku videa. Včetně mojí K100, kdybyste si náhodou chtěli koupit z Alzy nebo kdekoliv jinde. Díky a uvidíme se příště. See ya. A nakonec pro všechny zoomery, co se na mě koukají, diskoška. Tohle. 2018 to bylo, sorry. True. Zdravím první lidi, kteří přišli na čtvrtý Synetium. A můžete si v levém rohu kina koupit skvělý plakáty v mezenou edici s Hokim a tým Nejfejkem a všemi hlavními hosty. Se tady cítím v pohodě, protože tady mám ten kontakt s těma lidma, kteří mě sledujou. A jako já se s nima setkávám docela rád, protože... Jako... V této tý době po tobě neštěklo ani pes. No já nevím, kámo, teda. Jakoby 2016, tak my jsme byli v prvních kvalifikacích na Global Games. Já jsem byl pořád jeden z největších komentátorů v Čechách. A já jsem pravidelně jako vystupoval vlastně v různých televizních rozhovorech a tak dále. A měl jsem dokonce i spotlighty na tom, že jo, na U-Festu a tak. Ale samozřejmě, že tady byly daleko zajímavější lidi, protože lidi jako já a tak dále, kteří byli prostě jakoby malí, tak byli přerovaný lidmi jako je Fety, Jirka Král a tak dále. Protože oni měli tenkrát ten největší hype, jo. I prostě tady nebyl jako nikdo prakticky jiný, jo. Jakože celá republika řešila tyhle ty dva a zbytek tak prostě byl strašně malinký. To je strašně, strašně dlouho, no. Jako ano, tenkrát byl asi větší e-bucks než já. Kdybychom to jako porovnali, no. 2016. Jaká jako cílovka mě taky třeba sleduje, jak na ně mám mířit nebo tak. Ale já si to hrozně užívám tohleto, protože je to super. Já nevím, jak to popsat, no. Je to takový, že... To je teďko, na český scéně. Vždycky jsem jakoby tohleto chtěl dělat. Jo. Jsou jako moje děti, když mě berete. Jo. Tak dál. Máte Jirka Král? Ne, Jirka Král má náramky na vlastním e-shopu. Lolko tu nemám. Dobře. A tyho a stejka náramky. Čete, já bych řekl, že mám taky merch, jo. Hele, merch.czechcloud.stream. Jsou tam jako kvalitní věci, jo. Jako neuvěříte tomu. Doufám, že tam jsou znova hrnky. Jsem zvědavej. Jsem zvědavej, kámo. Já vypadá to, že tam ještě jsou. Ach jo. Tady prosím vás čeká speciální edice plakátů. Placák! S Hogim a tým Nejfejkem, Mad Bros. A na koho, když děláte ty videa, tak na koho to tak cílíte, na jakou věkovou skupinu? Na to nejstarší se snažíme, ale... Teď už se fakt snažíme, to nejstarší, dřív jsme chtěli oslovit kohokoliv, jo. Ale teď se snažíme dělat videa jakoby spíš pro starší publiku. Vejš, a co říkáte na to, kdo přišel teda? Na fanoušky se nevyberete, že jo? Takže... Budeme povídat, všeobecně jakoby teenageři a děti jsou taková ta věková kategorie, kdy si člověk vybírá nějaký vzory,
nebo někoho, koho má rád a tak, že přece jenom děti k něčemu potřebujou, dá se říct, zvířet, nebo mít prostě něco, že jo. My jsme něco jako dřív frčeli Pokémoni, tak teď frčeli YouTubeři, že my jsme takový Pokémoni, Pokémoni nový doby. To je my point, no. A zatím všechno. Tohle je jako první asi zajímavá věc. Já se totiž pamatuju, když jsme se o tom bavili s Pavlem v Brně na... A teď to bylo buď to YouTubering, nebo nějaká podobná akce. A já si velmi dobře pamatuju, že Pavel měl nějaký focení u nějaký takový tý prostě jakoby velikýho standu, kde byl Instagram a vedle něho byl prostě steak a tak dále. A pamatuju se velmi dobře, že tam byla strašná spousta jako fakt malých dětí. Jakože takových těch prostě 10 minus, jo. A já jsem se z toho později jako dělal srandu, ale zjistil jsem, že ono je pravda, že jakmile prostě jste na takovýhle akci, tak oni ty kindři jakoby obejdou kohokoliv. Chápete, že když už tam jakoby jste, tak skočíte jako za Jirkou, za Markinem Rotou, za Pavlem a tak dále. A ty lidi chodili i za mnou a neměli tušení, kdo jsem. A nemají tušení ani do dneška, kdo jsem prostě. To se jako nezměnilo, jo. Nicméně nemyslím si, že by tohle to bylo jako reprezentativní. To, že za váma přijdou děti na akci, není reprezentativní. Vsadím se, že kdyby Vojta byl v takovémhle chumlu youtuberů, tak za ním taky přijdou děti, akorát Vojta by to v životě neudělal prostě. Úplně stejně jako hrozná spousta jako jiných lidí, to je úplně normální. Jo. Prostě hantění podpisů, fotek a tak. Já jsem se přijela teda hlavně za youtuberem, protože jsem chtěla hlavně podpisy a fotky. A jsem... A proč pro tebe jsou důležitý ty podpisy? Já nevím ani. Normálně hantění, jo. Jak Pokémonu. A ty bys to udělal? No já jsem tohleto udělal hrozně moc krát. Já jsem byl skoro na každý akci, která byla v tomhletom rozmezí. Od roku 2014 do roku 2018 jsem byl na úplně každý akci. CineTuby ne, ty byly pro konkrétní lidi, ale já jsem byl na všech youtuberingách, na 4Fans, který bylo myslím, že v Kongresáku v Praze. V Brně jsem byl asi čtyřikrát jsem byl v Bratislavě, na Y-Games, všude. Já jsem byl kámo jako fakt úplně všude prostě. A právě pak jsem jako zjistil, že je pro mě daleko lepší a upřímně i pro vás je daleko lepší, když si prostě vyseru na to jet na týden do Bratislavy a budu rád ti streamovat. Prostě je to daleko jako lepší. Já jsem si totiž myslel, že ty akce reálně k něčemu jsou a nakonec jsem zjistil, že to vlastně nemá vůbec žádný smysl. Že je prostě daleko lepší prostě streamovat content pro lidi, kteří jsou v Brně, v Praze, v Plzni, v Hradci, v Ostravě, ty vole a mimo republiku, než se potkat s 20 lidma někde jako jo. Že jako je to dobrý to udělat jednou za rok, ale jako nerad to říkám, ale myslím si, že tyhle ty lokální akce už teďko nemají smysl. Že má smysl se potkat dvakrát do roka, jednou na 4Games v Praze, kdy 4Games jsou tak ohromný, že to prostě jako má vždycky smysl. Tam se totiž děje hrozná spousta jiných věcí, než jenom jako sraz. A jo, a na 4Games jsem byl každý rok. Od roku 2014 jsem byl na každý 4Games. A potom jednou za rok má smysl se potkat na Mčera, protože Mčer prostě je se mnou, bych řekl, velmi dobře spojený. A když já už teď třeba nekomentuju Hearthstone a nekomentuju ani Fortnite a nedělám ani jakoby spoustu jiných věcí, tak pořád si myslím, že tam je komunita lidí, kterou mám rád a která má ráda mě prostě a nás jako obecně. Však se tam chodili za prachy a ne kvůli fans. Hele kámo, mě za tyhle ty akce mi nikdy nezaplatili, pokud jsem tam nekomentoval nějaký turnaj. Takže kdyby se to jakoby třeba chtěl porovnat, tak do Bratislavy jsem jezdil za peníze, protože jsem tam komentoval a produkoval Hearthstone turnaje a na Mčer to samý, ale kdyby tě třeba zajímali 4Fans, youtuberingy a tak dále, na všechny tyhle ty akce jsem šel zadarmo. Vždycky jsem tam šel zadarmo a šel jsem tam kvůli lidem. Po každý. Já jsem to prostě bral jako nějaký svůj vlastní brand building a chtěl jsem být součástí týhletí jako veliký prostě vlny. Akorát jsem bohužel strašně pozdě jako pochopil, že je strašně těžký s tím lidem prorážet, když prostě děláte Hearthstone, no. Youtubering platil, ale platil akorát ty veliký youtubery. Streameři byli nezajímaví a já jsem prostě byl takovej hold jako úplně mimo tenkrát, no. Tenkrát vlastně bylo pár streamerů v ráži a to byl Bugstrix, Pavel, ty vole, Fety, ještě někdo? Vedry, ano, Vedry, na Vedryho jsem kam úplně zapomněl, ty vole. A ta Vedry byl taky teda kartičkář, ale vedle toho byl Vedry chytrý a dělal i jiný věci. A to jsou tak nějak ty čtyři notable lidi, co mu napadají, no.
Jo, a Detain byl ve strašném hypeu tenkrát, to je pravda. To je actually pravda, no. Na Detaina jsem úplně zapomněl. Jakože dneska prostě je z něho další streamer, ale je pravda, že D byl úplně jakoby jiný level, než třeba je teďko, no. Artix taky je dost dobrý point, ale Artix začal být hrozně vidět až okolo Fortniteu. Že to je tak třeba za rok a půl tohle. 2.16 to už je jako hodně dlouho. Chodí do divadla, my s nima chodíme na youtubery. A myslíte, že jim jdou dobrýma vzorama youtubeři? Já si myslím, že... Nejsou. Tak jsou to lidi dnešní doby, moderní a... Jsou to ten nejhorší vzory. Jako oni jim fandějí, poslouchají písničky a... Já si myslím, že jo. Ahoj, dlouho jsem neodpovídal na vaše originální dospělácké otázky. Tak se to pokusím napravit a v tomhle díle bude odpovídat i můj Méďa. Od kdy umí tvůj penis mluvit? Ty seš ale nezdvořák. Fuj. Jdeme na otázky. Čau, Valdo, hele, čím upravuješ videa? No, tak většinou používám myš a občas si použiju klávesnici. Ahoj lidi, tohle bude takový dokument o mně a o ostatních youtuberech, přijeli za mnou tak... Proč tam má nalepený ty palety od vajíček, to si děláte prdel? Tohle se fakt dělalo? Tohle se kámo fakt dělá? WTF, tohle jsem nikdy žoky neviděl. To je kámo hodně levná verze, ty jo. Ježišmarja. Ne, tak já neříkám, že to nefunguje, jenom mi to překvapilo teda. Má lepší zvuk než tej drž. Takový týpci, který si se mnou chtěli natočit nějaký rozhovory, tak já jsem si je sem pozval, že jo. Ale kdybych možná mohl něco to. Jo. A vždycky takhle jako si sednu. Ono moc jako, my si lidi myslí, že toho medvěda někdo tady drží, jo. Ale já to vlastně vždycky to jako by rozstřihnu, tu scénu. A jenom si takhle jako třesu, jako kdyby měl Parkinsona. No hele, Juni, už jsou tady, čekaj za dveřma normálně. Chču ti tam na auto, takže dělej, otevřím. Říkal jsem si, že už mám jako docela velký počet odběratelů, něco přes 230 tisíc. No mám ani já, ty vole, ještě pořád. Měsíčně na mě kouká... Měsíčně mě zhlídne celkem 3 miliony lidí. Tak jsem si říkal, že o tom na to... Nebo jak se stříhal. No tak momentálně to je full time práce. Vlastně snažím se minimálně jedno video týdně natočit, což jsem i vázaný vlastně televizí, se kterou mám podepsanou smlouvu, takže každý týden, každý pondělí musí vycházet díl. To bylo očko? A já z toho profituju jak na YouTube, tak v televizi mi dávají nějaký money. To už je hodně dlouho, ty vole. Na střední škole jsem byl takovej ten otloukánek. Dělali si ze mě srandu, že ještě jsem měl prostě jako nadváhu a byl jsem spíš jakoby středem posměchu. Já chci ukázat těm všem, co se mi smál, že budu ahoj, bez... Ahoj, co jde? Nějaký tlustý ajďák, který si bude vydělávat peníze a bude si kupovat tak mně se to jako... Na povrch v tu chvíli to nedáš najevo, ale uvnitř se mě to dotklo. Já jsem si říkal, že prostě ne, že prostě nesmím prostě tohle z toho dopustit. A hnulo to ve mně, hnulo to se mnou a začal jsem na sobě makat, jo, i když jsem nevěděl, že to dotáhnu takhle daleko. Rozplácni si o hlavu vajíčko. Vážně tohle musím dělat. Content. Tohle jsem si říkal jako, lidi chtějí prostě něco takovýhleho prostě, kde se člověk jakoby sníží na takovou... Aspoň někam jaká nebo má ty palety s malajíčkama, že jo? Prostě jako neudělal. Je to tak, prostě v té době jsem chtěl jít hodně rychle nahoru, tak prostě člověk musí tu hranici snížit, být trošku jakoby ovečka těch fanoušků, takže jako proč ne, ale na druhou stranu si říkám, je to i vtipný, i docela mě to pak bavilo, jako tam je zásadní, pokud to člověka baví, jo, protože když se takhle člověk sníží k takovýmhle p***ovinám, tak se pak strašně špatně jde o level vejš, ale pokud vás to baví, tak to něco řešit, no. Tak bych se do toho zase zbláznil, no. Dneska už nemůžete nic, dá se říct, nic vymyslet novýho, všechno už kdy vzniklo a je to prostě jenom inovace. A záleží na každém, jak to podá a jak to zpracuje. No, dá se tak říct, no. To je docela zajímavý point, jako jsi říkal, Johnny, protože ono je třeba pravda, že hrozná spousta lidí říkala, že Mikýř přišel s novým konceptem videí a ono to jako není pravda. Mikýř prostě vzal reakce a udělal z nich over-edited super záležitosti.
je, že jako svým způsobem se jedná o inovaci. Není to nová věc, je to silná inovace. A takhle to dělá jako hrozná spousta lidí. Jo, já se osobně myslím, že třeba inovovat není vůbec špatně. Jenom jde o to jako jít s dobou a změnit přístup a spoustu jiných věcí. No. Čus lidi, tady Premi. Proxy. A je tu další. Tohle je pravěk, ty vole. Budeme se snažit imitovat youtubery. Budeme se snažit imitovat youtubery. Jsem si zapomněl parťáka někde jinde, to nevadí, takže se tady koukneme na další video. Další video je vlastně, že tady to... Ježiši! Kozy bradavky! Co děláš, prdel? Johnny Valda. Jo. Not one. To je hrozně easy. Kámo, teď jdu imitovat, jo, takže... Wow, čus, lidi, tady Denny. Wow, kámo, ty! Ne, on mi udělal takhle. Wow! Takhle. Já se kámo strašně rád, že ta doba už není dneska zajímavá, ty vole. Prostě, to, já jsem fakt jako rád, že tohle to zmizelo někde, ty vole, v propadlišti dějin. A už se to prostě nepoužívá, tyhle ty intraty, jo. Dobře. Můžu? Ježiš, já se pamatuju svoje cringe intro. Čus frajeři, tady Žalud, vítám vás u dalšího rozboru nových karet z nový expanze Night in Karazhan. Pojďme se podívat na karty Promaga a schválně, jestli budou k něčemu použitelný. Ježiš, to bylo takový, to, já jsem to dělal, ale kámo, úplně neustále tohle, jo. A hlavně nejvtipnější, že tam bylo, že to nikomu nezajímalo. I kdybych to kámo neudělal, tak by to bylo úplně to samé. No kámo, jako děláš si prdel, ale takhle to přesně vypadalo, jo. Já se schválně podívám, jestli najdu nějaký takovýhle starý video, ty jo. Ale teda to musí být... Moment. Kristovi rány. Já zkusím najít ten Karazhan prostě. Čus, to je Žalud. Jo, přesně jak jsem říkal, ty vole. Akorát to jsem možná ještě editoval já, tohle. Čus, to je Žalud. Já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na těch 16 prvních karet, které byly odhalený na informačním panelu na BlizzConu z nový expanze Rastakhan Rumble. Je to vtipný, že mám pořád ten samý zvuk, jo, a to je 2.18 tohle. Jo, to je kámo jako hrozně, já už začínám kábel, proč mi lidi říkají, že si nekoukám do kamery. A je to pain na to koukat, je mi to jasný, no. To musím nějak řešit, to jsem ještě měl vlasy, to je pravda, ty vole. To už je dávno. Čám, řekačku. Jo. Takže čau, já jsem Denny, vítám vás u nového videa a dneska jsme se takhle vydali, můžeme jít do přírody, je taková vesnice, dneska jdeme prozkoumat a vlastně já se ještě rychle představím na začátek, pro ty, co mě neznali, já jsem Denny, je mi 20 už mi 20 a natáčíme už třetím rokem s kamarádama videa. Tvoje rozbory byly super, jakmile si řekl, že nějaká karta je op, tak to ve finále vždy byl odpad. Yes, to bylo jak u Trumpa prostě, totální unplayable ty bylo a pak najednou tu všichni kraftěli prostě třikrát, jo, to si pamatuju. To bylo kámo jako hrozně true, no. A ono třeba se možná, že fakt dneska ta doba byla lepší. Protože, když se na tím zamyslím, tak dneska se dá na té globální úrovni prostě úplně zúžit scéna influencerů na to, že Kayumi a zbytek. A mě to fakt strašně sere tohle. Protože i když byl třeba Fety největší prostě influencer v Čechách, tak pořád vedle Fetyho byli Matt Brosáci, Aty, Jirka Král, hromada jakoby jiných lidí. Ale prostě tady nikdo nemá nervy dělat ten samý odpad, co dělá on, prostě no. A lidi baví akorát ten odpad. Je to takový prostě takový smutný, možná v tomhle. Ale zase na druhou stranu, možná, že fakt lidi odrostli a chtějí dělat něco jiného. Což to taky by není jako úplně špatně, že jo? Dlouho a mega nás to baví pořád stejně jak na začátku, možná asi ještě i víc by se dal říct, protože časem vlastně z toho koníčku se stala taková, ne, v podstatě práce, protože každý dělá něco, že jo, a já jsem kvůli tomu pak i nešel nějak na vysokou, plánoval jsem to kamarádi, ale nakonec jsem se rozhodl, že ty videa předcházejí a že to má větší budoucnost. Takže se věnou teď jenom tomuhle. A co víc říct? Já bych řekl, že tak všechno, co byste měli vědět na začátek a my se konc vydáme tady po okolí to trochu prozkoumat, protože kamarádi, já jsem se přestěhoval, to jsem vám říkal před chvilkou a já to tady ještě úplně neznám, takže koukneme se spolu, takže pojďte! Dobrý. A ten vzalej, dokonce nám. Díky samozřejmě, jsou z vás nadšení, podepsali byste se jim. Tak to je dobrý, to bych nečekal. Tady zkoumám to. Tak tohle je úplně přesně cílovka TV Twix. To si úplně přesně představím, že je ta cílovka TV Twix. Jako to je úplně přesně jedna
Pořád ta sama, jak je. On má zrovna dneska na rozky, 10. No. Všechno nejlepší. Já si kámo pamatuju, jak jsme se dělali prdel, že tohle to jsou Fettyho diváci. A dneska, podle mě Fettyho diváci jsou možná starší než moji, ty jo. Jakože prostě se to nějak úplně, celý svět je úplně v prostě, jako všechno se úplně změnilo, jo. Jakože what the fuck. Mám dárek, ale... Tohle myslím je velký dárek. To je vlastně jako akcet, jo. Si segře na papírek, pěkně. Good f***ing times, ty jo. Co tady máte? Tady má Aďa autogramiádu. Fyzika Horketa confirmed. Takhle, máš tam i srdíčku, ale... Tak dobrý, tak jdeme. Jo, není za co. Díky moc. Jdem zastočit dát ten jasný, dokument. Jasný, chápu. Mějte tak se. Jo, tak zatím naschledanou. Díky. Já mám to ještě nebyl den úplně já to už taky hodně dlouho. Právě, tady jsem se divil tomu, že když jsme takhle na té vesnici, že fakt někdo víš jak. Dneska na ně všichni serou, ne? No hlavně jde o to, že ty dneska, když už máš třeba jakoby veliký kanál, tak ty prostě nebudeš mít jednu cílovku. Jsou jako nějaký jako mega výjimky, třeba Jakary, který, na kterého se exkluzivně koukají fakt jenom děti, ale třeba i gamer, u kterého bychom řekli, že dělá prostě content pro děti, tak na gamera se pořád koukají třeba lidi v mém věku. Proč? Protože má uklidňující hlas, je to nostalgie a Minecraft prostě pořád je dobrý. Nějakým způsobem. Jo, takže ty dneska máš třeba jako typicky dvě nějaký jako hlavní cílovky a okolo toho máš nějaký jakoby další, jo. Takže třeba já chápu, že moje reakce budou primárně asi zajímat, já nevím, lidi třeba okolo 15 let, ale potom je tady prostě hrozně veliká skupina lidí v mém věku. Jo, a to je právě jakoby ta sranda, jo. Ono to je strašně zajímavý to vidět, že mám pocit, že takhle vypadá úplně každý streamer. Úplně každý, jo, že prostě jsou tam lidi okolo 15, teda na české scéně. Lidi okolo 15 a pak lidi okolo 30, prostě, že není jakoby snad nic jiného mezi tím. A je to zajímavý. Je to zajímavý to vidět, no. Tam by, já jsem viděl, že tam takový mladší říkám, a ty jenom tady lítají, znáte to, no. Tvoustý, no. Potěší. Jo, představ si, že jsem teďkonc Andy, a jak to bylo v klubu, i s hudbou vám to pustím, čum? Takhle tancoval. Co to je za content tohle, ty vole? Jo, a pak jsem si právě vykloubil tu ruku. Všichni tancovali, ale u Andyho tverkoval jenom ten baťoch. Vykloubil jsem si ruku challenge, ty jo. Můžu dát s tebou fotku? Jo, v pohodě. Mně se strašně líbí, jak zabírají, ty úplně ty nejmenší děti prostě, jako, který fakt se s nima fotí, jo. Já se zmenším, já jsem hrozně, počkej, já se trochu upravím. Kolik může být tohletý holce? Třeba 8. Dobrý, jo, určitě není za co. Tak mi tam tady zase dotočit tyhle věci. Je, tak čau. To je srandovní, to jo. No a kamarádi, já jsem vám ještě neříkal, protože jsem se stěhoval. No jako, tak jsem takový ten důvod menší, že to tam bylo moc velký a pak jsem platil zbytečně hodně, ale hlavně... Některý lidi zjistili, kde bydlím, což je docela v pohodě, ale když zazvoněj, tam končí veškerá sranda, tam už oni jakoby už věděli, kde mám přesně okno, takže může se stát, že tam občas lítají popelníky. Fakt nekecám, lítají tam popelníky, pak zvonek zvonil nonstop, já jsem ho musel vypojit. Takže kamarádi, to nedělejte, to už neskoušejte, takže snad nezjistí tak rychle, kde bydlím teď. Wow, okay. A dovolte tady přivítat prvního vlogera, je mu 41, je to Jarda Kovář a je to YouTube. Ne! Je tady do prdele v tom videu někdo, to není třeba úplně mrtvej, what the fuck? Na co se můžeme těšit z tvojí tvorby? Dosáhl jsem úžasného počtu odběratelů, mám 4000. Chci vám svým fanouškům poděkovat tím, že udělám něco veřejně prospěšného. Budu 15 minut uklízet veřejně přístupné místo, a to před naším domem. Bože můj. Samozřejmě vím, že tahle challenge není jako tak vtipná, jako na sebe třeba vylít jogurt nebo sypat chips. Já se tam třeba osobně myslím, že když teďka se odpustíme od toho, jaký Jarda je, no, jak to říct slušně, tak bylo by strašně zajímavý mít v CZSK nějakého staršího youtubera, streamera, který drží ten punc té kvality. Já mám pocit, že třeba Krafák to dělá hodně. Ten je takovej, prostě bych řekl, krásný reprezentant té starší cílovky, která si prostě dělá svojí a baví je to. A člověče, možná, že už taky já jsem jako součástí té starší cílovky, no.
Možná, že já s Blusem už takový prostě jsme, no. Petr Mára, no taky, jasně, tak ale Petr Mára je expert na nějaký téma, jo. Že to je zas takový prostě jiný, no. Proč je Jarda Kovář takový? No, je to chronický lhář. On vždycky potom, on vždycky vyhlásil nějakou věc, která se pak ukázala, že je úplný fabrikát. Jo, takže tímto tím se vlastně úplně zabil celou kariéru, jo? Nebo pokud tomu tam můžeme říkat kariéra, no, nějakým způsobem. Ale kdyby uvedení youtubeři dali to znehodnocené jídlo raději bezdomovcům, udělali by líp. Napsal byste mi svůj kanál, abych se vás mohla vyhledat. Já jsem to nějak nezachytila. No, to si... To si pamatuju. Jsi Jarda Kovář a najdeš mě takhle. Jo? Děkuji. Já si pamatuju. Ty lidi chtějí pak přijít do nějaké... Já si pamatuju, jak jsme lidem vysvětovali, co to je Twitch, ty vole. Tenkrát na těch akcích. Jsme dětem vysvětlovali, jdi si založit účet na Twitch, ty kindře. Ježíš, to byla doba, ty vole, kámo. Skupiny, pak chtějí patřit prostě do nějaký komunity. A bejt divákem YouTube je asi ta nejjednodušší disciplína, protože k tomu člověk akorát potřebuje přijít ze školy, kecnout se k počítači a koukat. Si vlastně uvědomuju, že jako YouTuber mám možnost na jedné straně prostě lidem říct, hele, zamíchejte tady jogurt s hořticí, nalejte do toho kečup, posypte to pepřem a celý to vypijte a udělat takovouhle a nebo na druhé straně vymyslet třeba tu úklidovou challenge, která je prostě prospěšná a ten youtuber má neuvěřitelnou moc a otázka je, co s tou mocí udělá. To je dobrý point, no. A to ještě jsme nebyli v Brně. Jak jsem říkal, jakoby Jardovi názory prostě dávali hlavu a patu, kdyby to prostě fakt nebylo chronický lhář, no. Prostě jakoby úplně, úplně zbytečně nějakým způsobem, no. Ale tak už to hol jakoby jo. A vlastně kde, ještě v Bratislavě a Budějovicích, to nevím. Jak jste dostali od Panušku? To je jenom moje. Tohle je Hogi? A co musíš tam také? Ale jako vysypou občas šuplíky, občas. Já se mají nemůžu orientovat v těch chvílech. Jako dávají co, nevím, různý věci, jako hlavně sladkosti a dopisy, jako víš. Hele, já jsem dostal vyřezanou sošku, no má nějaká holka, mohly být tak 13-14 let, mě vyřezala ze železa, má železnou sošku jako mě. A úplně jsem jako fokoukal, že takhle mladá holka, že já ocením, když oni něco vyrobí, když nebo těch chce, no. Který vysypou, že jo. Že jsou něco jakoby to. Ale pomůžeš mi s tím? No to... asi, co mi zbývá. Jsme stalo dvakrát tohleto, myslím, že na těch akcích. Pamatuju se jednu slečnu a teda to mě fakt překvapilo, jo. A ta mi přinesla normálně pletený hardstone znak, jakoby pletený hardstone logo. Já ho ještě pořád někde mám, ale to bylo normálně takhle veliký logo, který bylo prostě vypletený. Jakože to teďka to nechápe, jak si to povedlo, jo. To bylo jako hrozně hezký, no. To bylo jako zajímavý věci, který nějakým způsobem ty vole... Potěšili, no. Ještě lidi berou vlastně jak takovýhle idol, že tě jako zvětšení prostě v sošce. Ale ono jako... Spál se s nějakou faninkou, ty vole, já on nepamatuju si nic takovýho. Protože... Protože možná jo, ale už jako, nepamatuju. Si nepřipadám jako, že bych měl jít jako příkladem. Havel, ta dole se to otevírá. Aha, okay. V pohodě. Ale jako samozřejmě to je jako fajn, že jo? Když vidí, že k tobě vzlíží. No. Mirka není faninka, no Mirku to spíš sere, že pořád streamuju, takže je otázka, jestli to může říkat faninka, ty vole. Tak jo, tak mi asi... Tak já mám pozadu. Ne, počkej, tak já na pozadu. Já mám ještě tu svoji tašku. OK. Ty vole, nechci do Brna. Vidíme se tam, Adelko? To chápu. Asi se tam tak tohle to je zase kdo, koho neznám, ahoj, prosím. Já jsem Tereza z YouTube kanálu Mama Lifestyle, pokud mě neznáte, tak jsem maminka na mateřské dovolené, mám dvě děti, mám manžela a žiju v Praze. Nebo tam musím doufám quit, Ekitano, v tom videu. To by asi jakoby nezvládnul můj kanál. No a jako koníček, nebo možná už i na půl práci, dobrý. Natáčím videa na YouTube už druhým rokem, kde mám teď nějakých 70 tisíc odběratelů, takže tím se bavím ve svém volném čase, Zároveň teda pracuju. Takže jestli vás zajímá víc, co dělám, tak určitě koukejte dál, nebo mrkněte na můj YouTube kanál. Šokuje si pravda o kojení. Se si tím prostě dělá opravdu je stáky, táno, jako, chápeš, jo. Jako, chápeš, jo, dobrý. Jako, začíná být trochu nervózní, ty vole, v tenhle moment. Víla jsem to dvakrát, dobře, dobře. Jako dvojnásobná zasloužila a kojící matka řeknu o kojení všechno, co vám nikdo jiný neřekne. Tak jdeme na to. Kojení bolí. What? Kojení bolí hlavně na začátku, než si oba dva zvyknete a i na konci, kdy už dítě má zuby. Oba dva jako manželka manžel. V kojících čajích jakéhokoliv druhu budete prdět jako starý chlap.
Kojení na veřejnosti je vždycky nepříjemné, protože lidi čumně a hlavně chlapy. I když dělají, že vlastně nevidí. Ty jsi mi tady celou poslintala. Kámo, to je content, ty vole. Tady dochází baterka už, já se to musím to. Já vždycky, když takhle něco dělám... Spravě kontenta Twitch. Vždycky v půl jedný zjistím, že mám hlad. Ale jako já samozřejmě mám jíst tady navařeno, protože když mám volný čas, tak něco dělám tady za počítačem nebo natáčím. Takže poslední dobou jako zapomínám jíst, no. Viď? Jsem začala natáčet ty těhotenský deníky, jsem začala vlastně ve druhém měsíci natáčet a to se na mě jako strhla hrozná vlna kritiky, jak si vůbec můžu dovolit to natáčet, že se jakoby rouhám, že co kdybych potratila a tak. Ale já jsem s tím i do toho šla, Ježíš, protože jsem říkala... Ty jaká lidi jsou úplný téni, prostě to je fakt neuvěřitelný, ty vole. Fakt ty vole lidi jsou úplný tohle je třeba, teďko zpětně, jo, tohle je třeba jakoby fakt content, který věřím tomu, že si může úplně v pohodě projít každá ženská, jo, že prostě věřím tomu, že hrozná spousta dam těhotných dělají to, že si zjistějí, co kdy mají očekávat, v jakém měsíci, v jakém týdnu a tak dále, prostě, jako jo, chápete, jak to myslím, že se jakoby nejedná o nic zvláštního, takže prostě, jako what the fuck, ty vole, a jestli si to přečtete, nebo si podíváte na video, tak co je mezi tím jako za rozdíl, no? Bo i kdybych potratila, tak to se stává strašně moc ženským a i bych o tom jako chtěla mluvit, abych třeba někomu pomohla. Takže s tím jsem i do toho šla, že se to samozřejmě stát může, no. Támhle za mnou vidíte moji postel a támhle vidíte Adélku. Tak já to vlastně takhle otočím, abych vám to ukázala. Tak. Vlog z porodnice, ty jo. Hele, já to tady zdovolím skipnu, protože nechci úplně ukázat úplně takhle malý děti, jo. Pojďme se podívat na zpátky na Jardu Kováře, ty vole. Ježišmarja, ty vole. To jsem zase něco našel teďko. Hnusný komentáře. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 1.40 a jsem youtuber. Dneska vám ukážu, jak prudit hejtry. Je to neuvěřitelná legrace. Já jsem nikdy nepochopil ten oxymoron, že Jarda Kovář dělá Akademii úspěšného youtubera. Neměli by Akademii úspěšných youtuberů dělat úspěšný youtubeři? Jen tak jako mimochodem třeba, že mi to je takový takový zvláštní, jo? Ale třeba to vnímám jako jinak, jo? Jsi trapný jak moje babička. Takhle prostě není žádný youtuber. Přijde mi to trapný. Chudá jak tvoje babička, takhle jí ponižovat před celým národem. Dárky si od ní bereš a pak jí pomlouváš. Jsi ubožáček. Buď ticho. Radši si hled svýho. A proč mám být ticha? Protože jsi děsný k***o. Ježíš, kámo, to jsou ještě starý YouTube komentáře, když tam byly ty. A Google Plus tam byl zapojený, že jo? A proč si to myslíš? Vysvětli mi to. Jak je hodně dlouho. Prosím, opravdu mě to zajímá. Napiš mi, jo? Fakt o to stojím. A proč nejsme u tebe doma, Jardo? Dobře, já jsem se tomu trošku snažil jako vyhnout, jo. Lidi se mě ptají, proč nenatáčím doma, nebo proč vlastně nějakým způsobem nechci zveřejnit svoji adresu. Je to ráno z jednoho prostého důvodu. V podstatě mně se už několikrát stalo, že mě lidi hejtujou a nějakým způsobem na ně obecně útočí a já z toho mám velmi nepříjemný pocit a snažím se nějakým způsobem svoje soukromí chránit, protože samozřejmě, mám psy, mám přítelkyni a byl bych nerad, aby to, co youtuberství přináší, kdy na jedné straně je to sláva, ale na druhé straně ta sláva přináší i určitou míru lidí, prostě, kteří tu slávu nepřejou, tak bych byl nerad, aby to nějakým způsobem poznamenalo moji rodinu a moje soukromí. Chci vás poprosit, my jsme spolu před chvíličkou mluvili, bylo by možné si nahoře natočit nějaký 2-3 minutky záběru, já jsem tady vlastně studoval a jo, určitě. A já bych věděl, že už tam školení skončilo, tak díky. Počkej chvilku, jo. Tak já mám koně ve školách, tady, jak se to bylo pořád, no. No a teď se nacházíme v sále, kde jsem dělal uměleckou recitaci prózy, uměleckou recitaci poezie. Na tomhle tom jevišti jsem vlastně stál a do plného davu jsem tenkrát poezil ještě jednou.
je to vlastně v podstatě herectví. Je to být vloger nebo být youtuber, je svým způsobem vlastně divadlo a člověk musí tu roli nějakým způsobem hrát a naučit se jí. Takže je to samozřejmě cvik, je to praxe a jde o to jenom neuvědomovat. No a to je právě to, co strašně zabilo youtubery z té staré generace. Protože vy, když se přetvářujete před kamerou, tak to prostě lidi poznají. U streamerů tak je to strašně jednoduchý, protože když jste streamer, tak vy nemůžete se přetvářovat dlouhodobě, protože to prostě lidi poznají. Protože když jste na kameře 6-8 hodin denně, tak úplně přesně víte, co to je za člověka, co říká, jaký má manýry, kdy prostě vstává a tak dále a tak dále. Já vždycky tyhle zapnu Twitch a vidím prostě v chatu 50 lidí, kteří přesně vědí, kdy já zapínám stream prostě. A pořád se tady děje to samý. Jo. To je prostě úplně do all the same. Jo, takže já se osobně myslím, že tohle taky není jako úplně ideální. A dělat nutně ze sebe herce nebo mít nějakou pózu, tak nějakým způsobem člověka spíš jako zničí dlouhodobě. Pokud chcete vyletět během 5 let a pak skončit, tak je úplně ideální být jako doslova herec. Jo, ale pokud to chcete dělat, já nevím, 20 let třeba, tak to nezvládnete. Prostě to kámo nejde jakoby. Uvědomit si, že člověk dělá záznam. Jiří Suchý, úřednická. Nejde to prostě. Srdce mám horoucí, krásně je v úkol. Neboť pan vedoucí svěřil mi úkol. Dobrý? A já mu dokáži, že nejsem lepl! Nejde mi o gáži, jde mi o štempl. Ok, tady je nějaká copyrightovaná hudba prostě, jo. Turné LP, Kristově rány, ty vole. Jako i bez toho zvuku to je fiesta, jako jo. Dobrý. Ano, jako nepotřebujeme tu hudbu vlastně. Točí tam hraje Gangnam Style, tak to je člověče hodně starý video. To je hodně starý video, tyjo. Děti jsou ještě jako poměrně mladí a dorůstly do věku toho, že teď ten první rok to začínají chápat a jsou tím nadšený, začínají točit svoje videa a hrajou tyhle ty hry, takže mě to vrací do mládí a já s nima rostu. Musíme to natočit z úhlu, takhle ze zhora. Můžu? Tam něco vidět? Jo, tak jo. Říká doházat, chytejte! Kdo chce papírek? Ježišmarja. Tohle mi kam fakt nechybí, jo. Já jsem jenom zlomil nohu. My jsme říkali, že to je jak na rybaření, že prostě ty ryby tam, kdyby tam člověk hodil chleba. My jsme měli náramky, že jo. Toto je Datel, ten druhý týpek vedle Dannyho. Já mám člověče fakt pocit, že vypadají všichni úplně normálně stejně. Já nejsem schopný se mezi nimi orientovat. Chleba, tak jdou po tom chlebu a my jsme měli náramky. Když jsme hodili jakoby náramek, tak ty lidi šli jako ryby po chlebu. Skákali po sobě a teď nevím, jestli se nezlomil nohu, ale fakt to bylo extrémní. Takže všem lidi, já vás vítám u takového nového speciálního videa a dneska to bude stát fakt za to. Jestli se na to kouká nějaký youtuber, anebo jestli se na to kouká někdo, kdo chodí občas na nějakou YouTube akci, tak víte, že někteří lidé na akcích si chodí pro fotku a pro podpis za lidma, nebo jakoby youtuberama, který vůbec neznají, jen kvůli tomu, že kolem něj jsou nějaký lidi. Proč jsem tvůj nejoblíbenější youtuber? Proč jsi můj nejoblíbenější youtuber? Protože mi je 6 a neznám nic lepšího. Co si o tobě myslím, že... Problém vyřešen. Ty snad jako jedinej, nemáš úplně tolik odběratelů, ale zase na druhou stranu do těch videí dáváš co nejvíc peněz. Jako třeba... Já mám právě... To je super, no. ...15 odběratel, že jo? Já musím se snažit, jo. Proč jsem tvůj nejoblíbenější youtuber? Protože natáčíš super videa a... Myslíš super videa, koukám takhle, že jo, s Gogem, třeba viděli jsme video s Gogem, ne? Ty byly dobrý, ne? Krása. Výborný, super, mi se hrozně líbily a mám tě rád taky proto, že prostě cool a jsi super. Díky moc za to, za to. Zavajím ještě jednou člověka. To je Jace. Dobrý? Vypadá tak, no. Pořádná kalba, pozadí. Ono to fakt děje. Tady přišli za váma holky, jo? Fakt? Jo. Joha. Už jsme jo, my už... Asi omdlím. Jsme skoro na týdny. Proč má ten týpek ten samý hlas jako Jace, Jacy? Dnes je tam něco říct k tomu. Tak si přisadněte. Já jdu. Vím ty židla, dajte pozor na to, nebo kafe. Co nejvíš? Jo, Michal. Ten týpek má úplně stejný hlas jak ty. Jakože úplně stejný, to je podle celkem. Ne?
Čekáme na podpisy. To je věc idolama. Jukni se na ten vlak. To jsme rádi. Asi už. To bude, už to bude. To bude výborná fotka, ale. Jako tak, jsem byl docela srandový, no. Jak jsme tam taky dlouho. Tak, takhle je to perfektní. Rybník. A zavináč dva a váš to, že jo. Tak já dám hashtag na ryba. Ne s dědou na ryba, hashtag s dědou na ryba. S datlem na ryba. S datlem, s datlem na ryba. S datlem a dědou. S datlem a dědou. Jsi rudá. Pohodě. Za tebou chodil, kdy jsi vyhrál Global Games? Jo. To bylo, po Global Games jsme byli všichni strašní hvězdy, tyjo. A dost. Tady... Ten týpek nezní jako já a odmítám to poslouchat. Pojď posloucháš tě asi hodně dlouho, ty vole. To mám vědět. Máš mobil. Člověk natáčí přesně to, co dělá ve svém soukromí v podstatě, nebo jak do třeba... Tady to je Landcraftí zóna. A kde to sakra je? Docela jo. Takže pak ty lidi vědějí v podstatě úplně všechno. Ale že kde toto to je? Jenom video a ty lidi to vezmou, jako možná ten kontakt pak vezmou až moc blízko, že třeba nevím, že si s námi chtějí pak nějak jako spojit a myslej si, že jsme úplně stejně jak na videu. Asi nebude moc slyšet, když tak venku, jestli by to někde šlo. Prosím vás, vy jste normálně jak paparazzi, já někde jsem a vůžu, že hnedka píšete. Holdo, nebyl jsi náhodou v turnovské nemocnici tolikátého a tolikátého, v tolik a tolik? Bože, to je tak strašný, jako na jednu stranu to je dobrý, že jako si mě všímáte, ale je to prostě strašný zásah do soukromí, chápete to? Já si s váma udělám selfiečko, když jste takhle všichni za mnou. Tak, zastavit stát, jste tam všichni. Ještě jeden závěr. Dobrý, můžeme pokračovat. Hele, a teďko, jak jsme s tebou venku, je ti to třeba příjemnější takhle, že jsme vlastně vyšli z toho tvýho soukromí? No, určitě se cítím líp, protože tak když je tady někdo u mě doma, tak je to do určitý míry zásah do soukromí, že jo? A tím, chceme že jako stream, jo? Mám rodinu, tak to nemůžu brát už jenom za sebe, ale i za děti a za manžela a tak jako je to zásah do soukromí. No původně v noci jsem z toho nemohla až spát. Říkám, já ti snad napíšu, že to jako ruším, na něco se vymluvím. Že jsem měla z toho strašný jako strach. Já tady v tom jako fakt strašně zkrátím to, že pokud člověk chce dělat YouTube stream cokoliv dlouhodobě, tak se musí obrnit. A potřebujete trochu hroší kůži, ne kvůli tomu, že byste nezvládali negativní komentáře nebo já nevím, kritiku a tak. Ale prostě primárně kvůli tomu, že hrozná spousta lidí jsou zvyklí na ten jako privacy invasion prostě. Lidi zajímá úplně všechno, že jo. A to prostě je hold jako úplný standard, no. Já myslela, že pusinka bude červená, Šimonku. To je content tohle. Chceš mít pusinku červenou? Červenou. Tak teď udělej očička, pak uděláme pusinku, jo? Tak, výborně. Zase říkám, že to pro ně je takový jakoby úžasný deníček. Víš, prostě, že takhle se zpátky můžou kouknout. A i Šimon rád třeba kouká na to video z oslavy jeho narozenin, tak to si pouští třeba pětkrát dokola, protože mu to hrozně líbí. Ale jako jinak nechápe samozřejmě, že to maminka jako natáčí jako na YouTube, že jo, no. Šimonko, dáš si teda ten... Jaké myslím, že se kámo jako nejedná, bo prostě nic zvláštního, prostě úplně normální máma, která dokumentuje ten lifestyle, no. Jako nějakým způsobem, já jsem třeba strašně proti tomu, aby se děti objevovaly na internetu. Jakože takhle malí děti jakkoliv, ale osobně se nemyslím, že by zrovna tohle to bylo jako nějaký mega špatný, no. Protože to je pro nějakou cílovku, no. A ty jsi měl svačinu totiž, víš. Uděláš akademii úspěšného streamera? Klidně. Za prvý, krať content. Nejlepší cesta, jo. To je první věc. Dokud můžeš, tak krať jakýkoliv content, prostě, jo. To je první. Za druhý, najdi se time slot, kde nestreamuje nikdo velký. Vojta, já, Pavel a tak dále a tak dále. Za třetí, rozjet nějaký drama, na který musí všichni zareagovat. Když budeš tohleto opakovat, tak třeba rok v kuse, tak vyrosteš prostě. I ona změnila názor, nakonec smazala celý kanál a úplně se stala z online světa. To se děláte fakt prdel. To je docela zajímavý, no. To je docela zajímavý, no. Děkuju, to rjáveme. Maminka neměla. Tak chceš? Ne. Ne?
reakce na Lighthouse, přesně ty vole. Jak se teda proslavil Rob? No, u Roba to je strašně jednoduchý. To teďka tě můžu popsat, jestli chceš. Tak jsou všichni? U Roba, tak je to za prvý. A pokus na anglický scéně, který nevyšel. Takže on se tam otestoval hroznou spoustu věcí a dal to toho hroznou spoustu času. Potom se vrátil, nebo šel na tu českou scénu a už měl info o tom, co má dělat, co tam má dělat a tak dále a tak dále. A má nejhezčí setup na CZSK scéně. To je jako jedna věc, která byste mohli lidi táhnout. No a potom druhá věc je to, že Rob byl strašně chytrý a začal streamovat v time slot, kde nestreamuje nikdo jiný. Skoro. A dopadlo to prostě tak, že lidi ho našli v tom time slotu, ve kterém on streamoval, a začalo je to bavit. A to naprosto v pořádku, že jo. A pak jsem se ho začal všímat já, začal se ho všímat Metla, začal se ho všímat třeba HiZ prostě a tak dále. A najednou prostě nějakým způsobem to na lidi na sebe nalepil, že jo. To je jednoduchý. Jakože tam jde o to, že oni se lidi strašně představují, že když jste úspěšný na Twitchi, tak to je otázka týdne. Kámo, to je otázka let, to jsou roky a roky budování komunity. Roky a roky a roky. To fakt jako by není prostě prdel tohle, jo. To jako není tak, že budete za měsíc slavný, prostě nebudete. Prostě kámo, nebudete, to prostě nejde. Nikdo za měsíc nevyletěl z nuly na 100. A ani, no kdyby na 100, ty vole, prostě na 10 tisíc, prostě ne. Ne, ani opat. Ani opat nevyletěl za měsíc prostě. To nemůžeš porovnávat. Nějakým způsobem. Když chceš dělat content dlouhodobě, no ale HiZ nevyletěl za měsíc. To právě není pravda. Vy HiZ-ta znáte 2 roky z mýho streamu. Takže HiZ si budoval nějakou prostě třeba cílovku tady u mě. A potom, když zapnul stream, tak on už to akorát ve velkých vozovkách zpeněžil, nebo prostě změnil, nebo nějak prostě udělal. Je to to samý, jako když třeba chodíte, já nevím, 4 roky do školy na vejšku, nebo 5 let, a pak jdete do práce. Vy tam nemůžete do té práce jít hned ten první den, pokud se jedná o nějakou specializaci, protože nebudete vědět, co máte dělat. Ale tím, jak to prostě děláte, jak se připravujete, pak tam na to letíte, to je úplně normální prostě postupná záležitost. Jsou samozřejmě nějaký výjimky, vždycky existují nějaký výjimky. Výborná výjimka je třeba Fety, který opravdu vyletěl z nuly na hrozně moc. A u Fetyho to je taky daný tím, že ho propagovala Prima a hromada jako ještě jiných kanálů. Ale to jsou takové ty výjimky, které prostě potvrzují pravidlo. Jo, i na světový scéně takovýhle lidi jsou. Celkem normální, no. Všechno trvá strašně dlouho. Tak tohle je zase kdo? To je Natela. Je to zrzavý, takže to musí Natela. Neuvěřitelný. Takže ahoj, já jsem Natela. Je tam ona. Je mi 15 let, na YouTube působím už přes rok a... Nevěřím. 15, to se dělá srandu snad, ne? Jako vypadá třeba fakt jako na 22, jo? Točím vlogy, který prokládám skečema nebo různými scénkami, kdy se to do té dané situace, co říkám, hodí. Co mi lidi píšou, tak je nejlepší, když mi napíšou, že zlepšila se mi náladu, že děkuju, že tvoje videa mě opravdu baví. Jestli mě beru jako vzor a snažíš se být nebo v něčem jako já, nebo něčím mě tím ovlivňuju, tak já se sama to nějak neřeším, jako, ale radši, třeba dělám to například tak, že ve videích nemluvím sprostě, už taky mi to nepříjemný a nerada to dělám, nechovám se tak nějak nevhodně a tak podobně. Krásný to je. Teďka je 20, to jsem pochopil, no. Zřejmě došlo z názvu videa. Tak si mluvit o typech lidí, co sledují YouTube. Ži Kriste. Na mysli vás i sebe. První typ. YouTubery chválí, uctívají, jsou jimi ohromeni. Berou YouTubera za někoho víc, než je normální člověk. Ano, sama jsem taková byla. A pátým, tudíž i posledním typem, jsou nadrženci a perverzáci. Komentáře typu, děkuji, dobře jsem si u toho videa pohonil. A mnohem silnější, který radši jmenovat nebudu, člověka fakt moc nepotěší. O soukromí se nebojím, protože celkově tady do toho města by nikdo z jiného ani nějak nejel. Ale nikdo neví skoro, kde to je. Ale pokud už je někdo z města, tak se najdou takový lidi, kterým prostě ví, kde bydlím a teď mě pod okny křičí Natilo, Natilo. Ale na to už tě už prostě beru, že to s tím nic neudělám a že za nima přijdu, řeknu jim to a dobrý, dál se to neřeší. A ohledně uchyláků a tohle z toho, já se to vůbec nebojím. Já jsem vůbec ohledně toho nemám žádný strach ani nějaký obavy.
OK. A ještě se takhle změnu, to se všem podepisuje, ještě kdybych se podepsal tobě, co? Jenomže to na té honěčí jí živej, kámo, tak tohle je 6 let starý prostě, že jo, ta cílovka se už docela změnila, bych řekl, no. Ale strašně záleží, je to hrozně, hrozně dlouho, no. Ale asi ne, tyjo, já chci být čistý, Tak si mě ale zapamatuj. Pokusím se. Podívej se na můj obličej a zapamatuj se. Hej, tohle mě bude děsit ve snech, tyjo. Tak jo, fotku jo. Já bych chtěla moc poděkovat za to, co pro nás děláš. Jasně. Já to dělám rád, ale... Na těch fronty vždycky... Kámo, na těch fronty vždycky úplně nejvíc srali prostě, tyhle, vždycky jsem se podíval na ty youtubery a tam fronta prostě 3,5 tisíce dětí, ty vole. Jo, a to bylo pořád to samé, a pak jsem to taky zažil, tyto. Já jsem tam vidět, to se děláš prdel, Bahomara, kde seš, prosím tě? Ty seš tady v této frontě, tady stojíš teďko, jo. Jako fakt jako for real. Kde, prosím tě? No, jako uznat se, to mě zajímá. Ten kinder napravo nahoře, těch je tady docela hodně, jako jo. Ty kráso. My jsme zkaz, když jste měli VIP, to je pravda, no. To je pravda. Já to zvládnu. Hej, chlapi, zatlášte tu dozadu. Aha, já budu zpracovat. YouTuber engage, jo. Čau, Kingeme, čau. Tohle byly akce, tyjo. No a my se teď v tuhle chvíli přesuneme na náměstí. Jako YouTubering byl fakt takový zvláštní, tyjo. Já z toho mám jednu storku, kterou bych jenom rád řekl, protože ji podle mě ještě spousta lidí neslyšela. A to už je kámo strašně dávno. To je z prvního YouTuberingu. Já jsem na první YouTubering šel inkognito. A měl jsem na sobě černý tepláky a černou mikinu. A schválně jsem si vzal kapucu a měl jsem ji na sobě. Si pamatuju. Já jsem prošel přes VIPčko, protože jsem tam byl jako host, mě tam pozval Jirka Král, tenkrát. A pamatuju si, že hnedka v ten moment, jak jsem prošel, tak nějaký 2 14-letý holky mě poznaly. I s tou kapucí, tu doteďka nechápu. A ptali se mě, jestli jsem ten hardstone hráč z eSuby. Jak jsem říkal samozřejmě, že ano, ty vole. A teďko najedu, co se stalo, tak je to, že jak na tom YouTuberingu byla strašná spousta dětí a jako různých jiných lidí, tak postupně se na ty holky nabalili další kindři a jiný prostě jakoby davy lidí a já jsem takhle šel, prostě s davem dětí jsem de facto šel do té haly, jo. To je kámo, to byla jako fakt jako akce, jo. Nejvtipnější na tom je to, že podle mě 99% si lidí nemělo tušení, kdo jsem. A neví to ani na mě. To jsem dával na Facebook, no. Dokonce mám pocit, že jsem se to fotil, ty jo. Ale teda to už je taky jako fakt dlouho. Se svým chatem? No to právě že ne, kámo. To já jsem tenkrát možná ani tolik diváků neměl, ty jo. Byla zajímavá akce, no. Kde jsem u příležitosti natáčení tohohle z toho dokumentu domluvil svou malou autogramiádu. Samozřejmě nevím, kolik lidí přijde, jsem přece jenom malý youtuber a ačkoliv mám tisíce fanoušků, tak samozřejmě ty jsou, ať už tady v České republice, tak i v zahraničí, nicméně uvidíme. Takže těším se na vás na náměstí. YouTubering byl divnej, dobrý pro tvůrce, špatný pro fanoušky. Hele, já se teda člověče myslím, že YouTubering byl jako revoluční. Ale ta akce byla udělaná strašně špatně. Jo, že prostě dopadlo to tím způsobem, že ty si prostě měl divnou akci, která byla primárně spíš jako pro rodiče s dětma a zároveň tam jako byly nějaký jako velký youtubeři a tak, ale prostě jako klasický festák tam nebyl žádný pořádný content nějakým způsobem. Když se teď třeba podívat, já nevím, teďko řeknu nějaký náhodný festák třeba na Colors of Ostrava, tak máš jako nějaký prostě a jasnou představu o tom, co se tam jako děje. Se tam chlastá a poslouchá hudba prostě. Jo, a jakoby všechno tě je jasný. A u toho youtuberingu to bylo takový prostě celý zvláštní. Zvlášť jako v rámci těch stagí, ale možná, že to je kámo tím, že prostě akorát nemám rád festiáky. Nějakým způsobem. Plzeň, hell yeah, ty vole. Imagine dělat autogramiádu v Plzni, ty vole. Jako tam bych taky měl prostě třeba 2 diváky, ty jo. Ale, no... Tak na jednu stranu samozřejmě mrzí mě, že prostě nikdo nepřišel. Ale na druhou stranu prostě to tak je, jako člověk jako nemůže nějak přemýšlet nad tím, jestli prostě to je úspěch nebo neúspěch.
Já pořád jsem jako ve... Třeba to jako je neúspěch? Jako blázen. Prostě, kdy nemám takovou oslovovací moc. Báho, Mare, prosím tě, to seš ty v tom šedivém tričku, v tom davu dětí, jo? Který tam stojí v té frontě u Latyho, to si děláš prdel ze mě. Jiko, vezmi si, jaká kámo neuvěřitelná skuto náhod to je, že teďko děláš u mě moderátora a já se teďko koukám na tohleto video, kde je záběr s tebou, jo. Prostě ty vole, what the hell, náhody neexistují, koukám. To je fakt věc, jako. Kolik je dneska, 20? Jak máme být populární? Je to strašně jednoduchý. Dělejte mainstreamové věci. A vy, co si myslíte, že se prosadíte svým nápadem a budete originální, že nebudete točit mainstream, tak jednoduše pohoříte. Prostě vás nebude sledovat tolik yes. A bude to o hovnu. I když videa o hovnu jsou momentálně docela populární. Nedávno jsem vydal vlog Beauty Vlogger Fousy a v něm jsem žral hovna. Dneska vám prozradím svůj recept. Budeme k tomu potřebovat strouhanku, solamil, kakao, dvoubarevnou čokoládovou pomazánku a rozinky. A myslím si, že to hovno vypadá jako reálně. Tohle hovno můžete použít třeba na nějaký prank, jako že jste ho třeba našli v trávě a chcete si na něm pochutnat. Zatím se mějte krásně a nazdar. Máme 3-4 jakoby plenky, klasický papírový, do které dáme určité... Plenová challenge. Počkat, tak moment. Teď to začíná být už jako fakt zvláštní. What the hell is this? Kristovinány. Sladká jídla. Následně ochutná ta druhá a bude hádat, co... Budu žrát pleny. Do té pleny dala. Oh, to je ono, to je ono. Fuj! Ježkovi... Kristovinány. Fuj! A nemusíš ochutnat. Fuj! To je tepá hoštice! Vlastně z toho koníčku se stala taková v podstatě práce, protože každý dělá něco, že jo? A... No a já to tady potom musím skatnout, protože to je nějaký porušování zákona. Nešel nějak na vysokou... My děláme fakt extrémní věci právě, ale jakoby jiní, co jsou takový v klidu, sedí, pořád doma nic nedělají, tak samozřejmě se do nás pustí a někdo vyloženě čeká na to, až něco provedem, že my jsme takový, a pak se toho hned chytne, takže pak se z toho stane takový bulvární, že to je úplně všude a řešený až moc, no. Pojď, jen vydělej. Jo, jasně, to je ten autobus, ty vole. No, okej. Okay. 12 článků na nás, že nerozebíral jenom tohle, že začali zacházet dál do videí a vytahovali starý příběhy a tím nám dělali reklamu, no. Já myslím, že 12 článků jsem napočítal na to na nově. Jak ho pakuje z tý střechy, co si... Toto tady taky koukám, nějaký porušování zákona, jo. What the fuck? Majte vole vůbec nějaký jiný content, než jenom tohle, ty jo? Točila takovým způsobem, že jsem ze sebe dělala různý kraviny, aby mě lidi sledovali. 4 kuce monitory, to je ono. Ale teď jsem ráda, už jsem z toho vyrostla, protože na YouTube prezentuju svoji osobu, kdo jsem, a chci, aby jsem za sebe necítila nějakou ostudu. To už je Pětlo teďko má jiný content, no to má jino. TVTBX má opravdu jako jiný content teda. Fakt jako je velice poznat, že za těch 5 let se fakt posunuli. Kvalita jejich obsahu šla fakt nahoru, ty vole. Doufám, že tam je ten sarkazmus slyšet jako v pozadí teda teďko, jo. Na vaší dcery točíme dokument. Já vím. Víte to? No, vím. Vlastně někam. A co říkáte na to, že dělá videa? Jsem ráda. Pouští se moje videa furt dokola, jo, že to slyším, dokola. To slyším jak nějakou písničku vždycky. Takže ahoj, po chvíli. Takže ahoj. Já musím jít. Chat, halo, klid! No to je perfektní, když prostě máte rodiče, kteří vás podporují v tom, co děláte. Fakt bych to přál každému. Tak bych to přál každému. Indián, ok, let's go, ty vole. To už takže... Většina lidí, když dělá YouTube, tak vysokou školu si gymnázium. Kámo, to je starter pack každého YouTubera prostě. Gymnázium, ty vole. What the fuck? YouTube už prostě zaměstnává, takže se můžou tím živit. Ale já nevím, co se může stát v budoucnosti. Nevím, cokoliv může YouTube najednou přestat frčet. Prostě může se to taky chodit na Gimple. Musí mít takový rozhled už vysoký školy radši. A okay. Ani nevím, jestli se YouTube budu chtít přímo živit.
když už, tak to prostě dělat jako furt koníček, nechci to mít furt nějakou jakože práci. O, to je hezké auto. Co to je za tak auto? Tak na tohle auto jsem si vydělal těžkou prací. Ne, samozřejmě jako YouTube Money mi to zatím jako nepokryl, nebo možná částečně, ale já jsem si říkal, že bude to jakoby styl mého imiče. Dělám to prostě kvůli tomu, že mě to baví, ale zároveň to dělám, že prostě vím, že z toho ty peníze můžu vydělat. A já rád vydělám. Kámo, to je Mustang v plynu? A to já jsem si říkal, že když si Dušan koupil tu Teslu, tak je blázen, ty vole. What the fuck? Peníze, já si chci ten život užít. Mustang v plynu. A užívám si ho a začínám si ho užívat. Okay. Takovýhle auto. A různý pitomosti. Hlavně tohle auto je superový v tom, že přitahuje pozornost, jo. Většina lidí, jako koho to trošku zajímá, se otočí. Zažil jsem i lidi, co mi zatleskali na chodníku. Bezdomovec mi taky tleskal jednou. Takže opravdu, tohle auto, i když není tak drahý, tak udělá třeba víc pozornosti, než nějaká Audina za 2 mega. To asi ano. Já beru každou reklamu, nevidím v tom prostě žádný. Kvůli tomuhle tomu auto se dostal do strašných dluhů. No tak ono to je úplně jednoduchý, tak ty vole nemáš si kupovat auto za několik milionů, když nemáš na účtě, já nevím, pár desítek milionů. Úplně ideálně. Chápete mě, jak to myslím, jo? Že prostě ona jako jedna věc je udělat z toho content, který ti to pak vydělá dál, ale zrovna třeba auto je tak spotřební zboží v rámci tohohle, že to je prostě úplně zbytečný, jo? To auto tady stalo 300k, no tak to není zase tak moc. To bych teda řekl, to je docela jako dost málo teda actually. Tak to člověče možná nakonec teda není jeho chyba. To možná nakonec spíš prostě jako by to spadlo celkově, no. Jednou špatnou věc a lidi zapomínají jako, já si myslím, že berou spíš jako tu osobnost, co tvoří a co dělá, ne, a pak jako zapomenou na to. Na někoho hej. Jestli byl někde prostě na billboardu nebo na plakátu prostě, nebo jezdil s nákupním košíkem po Tesku, jo, takže takhle. Tím kadeřníkem, tak do toho se mi fakt mega chtělo, za to jsme jak extra nic moc nechtěli. Ale kdyby to bylo příklad, propagujte mi tady e-shop, prodám boty a vůbec by se nám nelíbily, tak bychom, a řekli bychom, no hej, do toho se nám nechce, tak si řekneme hodně vysokou cenu, abychom měli další motivaci říct, jo hele, kluci, dobře, úplně se nám to nelíbí, udělali jsme co jsme mohli, ale máme tady motivaci, aspoň ty peníze. What? O čem to mluví? Tak to taky točí! Čau, Kirille. Čau. Já jsem viděl, že... Já chci taky neříkat. To je nejlepší! Tak co tě tady cílovka, to je na písku, jako no. Já jsem se, kámo, jednoho dne dělal strašnou padel z toho, že TV Twix to má jednoduchý, protože pokud se chtějí podívat mezi svoje fanoušky, tak stačí přijít na písek. Nečekal jsem, že to bude takhle literary přesný, jo, v tenhle ten moment, jo. My jdem natáčet zase. Co točíte? What? Ježíš, kupíčku, děkuju. A ty funguje písek takhle debilně? To je škoda. Děkuju, blázne, děkuju. Já mám zvedat. Budete tam. Děkuju, ty vole. Kamala bojovka. Děkuju, ty vole. Kamala s youtuberama. Sexuálně sugestivní obsah neukazovat. Okej. Kdo jde ke mně? A ty jdeš? Velký hype pro naše giftery, děkuju. To... Tady. Chlaba, čau. Tady náš mobil a začneš se na ně koukat, jo? OK. Fajn. A já taky víte, děkuji. Tři, dva, jedna, teď. Tak my se nacházíme právě teď na videokempu ve Volini. Vždycky přijedou děti a s těma dětma vždycky vytvoříme tým přibližně z 12-15 dětma a v průběhu dne natáčíme jakoby na zadání nějaký video, který prezentujeme jakoby v pátek na konci týdne. A přijdeš si jako ten, který by měl děti učit točit videa? Já si nepřijdu zase nějak jakoby, že bych uměl nějak extrémně s tou technikou, umím stříhat jako, si myslím, že docela slušně, ale jako, když mám na YouTube 100 000 odběratel, tak asi můžu aspoň říct něco, co jim na tom YouTube může pomoct jako trochu uspět. Tohle je třeba jedna z věcí, kterou doteďka pořádně nechápu, a to je to, jak dokázalo být úspěšný tyhle ty kempy s youtuberama, jo. Já si pamatuju strachnou spoustu storek, který asi všichni znáte, že a normálně prostě byly kempy, kam doslova se tam cpaly holky, jenom kvůli tomu, aby tam b***ali nějaký youtubery. Já si to normálně pamatuju a to jsou prostě doložený ty vole storky ze strašnou jako prostě spoustou ty vole
a strašnou spoustu různých příběhů a instastories a podobných jako věcí, když prostě 17-letý holky se tam prostě hlásily jenom kvůli tomuhle, jo, jakože what the fuck, jakože to je zábavný. Ne tyhle ty malé děti, ne tyhle ty malé děti prostě, jo, to bylo to i tak, ale je to se takový zvláštní. Když se nad tím jakoby zamyslím, já jsem třeba jako malý dítě, když mi bylo 10, 11, 12, jsem jezdil na vodácký kempy. A to byly kempy, kde jsme se učili věci, jako je třeba jak rozdělat oheň, jak kormidlovat pramici, což ta by the way není vůbec žádná prdel, protože když na pramici máte ty vole 9 lidí, tak ono jako skorikovat prostě ten dav jako není žádná sranda, jak řídit kajak a tak prostě. Jakože spoustu jakoby zajímavých věcí, jo. Akorát, že to je pravda, že kdybych teďko se nad tímhle tím jako zamyslel, jestli mi to reálně třeba k něčemu bylo, tak dost pravděpodobně taky asi jako ne. Jo, takže ono je člověče pravda, že možná nějaký ten reálný přísun zkušeností z těchto těch věcí se dost jako přeceňuje. Že spíš to prostě byla jako super záležitost. Tak prostě člověk vypadl na 3 týdny ven a prostě ty vole fungovalo. Měl se zábavu a rodiče pokoj. Přesně tak, přesně tak. Já se člověče osobně myslím, že potom na konci dne to není vlastně vůbec nic špatného. No. A umíš to i teďka? Jako co? Jako kormidlovat? No jasně, tak to nezapomeneš prostě ty vole tohle. Akorát teda jako záleží prostě, co by to bylo asi konkrétně jako za ty lodi jako jo. Asi bych to nezvládnul na poprvý, ale asi bych to jako zvládnul, no. Kde je pupíček? Milane, nástup. Opět to. Jaký máš kostým? Cože? Máš jako normální kluk? Normální jsem. Já jsem řekl, že máš něco sehnat včera. No, já jsem ještě, včera ještě byl popíček, on totiž. Já mám. Popíček má být normální kluk, ne? Včera jsem to říkal, tady byl si u toho, kdybys poslouchal, říkal jsem, že bude něco, když to bude ve stylu retra, že prostě, aby bylo poznat, že to je prostě jako, každý se musí nějak převlíknout, protože jakmile tam budeš být takhle oblečený, tak to nebude vypadat ani prostě dobře. Já jsem na tábor jako vedoucí od nějakých 16, jsem stalo, že jsme tam rozmnožili nějaký děti, to byl průser jako blázen. Já jsem jako dal špatný příklad kvůli tomu. Oni fakt jako jsou prostě kempy, které jsou pro děcka, doslova, a pak jsou prostě kempy, kde to je tak nějak open. Proto jsem to říkal. Jo, takže to byl jako špatný příklad, ale tak jako dějí se prostě různý věci. Vypadá, kdyby si vzal kameru a natočil prostě sám sebe, je to takový prostě umělý, chce to prostě něco, ať, víš co myslím, radši to přestřelit, než se oblíkat normálně. Ještě jedno pro jistotu, protože teď máme jenom jeden, že jo, za zvukem. To je docela škoda. Jen 3, 2, 1, teď. Mám to! Zavoláme specialistu, ten určitě bude vědět, čo na to. Jsou to pro vás vzory jako filmařský? Ano. Kormidlování je pro slabochy. S takovou prackou bych tě šoupnul jedině na háček. No jasně, že jsem byl háček, ty vole, prostě tak seš blázen. Myslíš, že bych dokázal jako normálně ty vole prostě normálně ty vole veslovat na pramici, víš, jak je to těžký? Ještě být na přídi, ty vole? Samozřejmě, že ne, ty jo. Já jsem byl vždycky kormidelník, ty jo. Byla sranda. Ano. Ano, ježišmarja. Ani to nechcete dělat? Hladší filmy nebo youtubeři? Youtubeři určitě. Ale jaký to je slyšet, že jste lepší než filmy? Tak je to dobrý slyšet a hlavně už díky tomu... Mně se to vypovídá o filmovém průmyslu, ty vole. Jak slyšíte tyhle jakoby lidi, že to říkají, tak vidíte, že v tom je nějaká budoucnost a baví vás to dělat. Když vám prostě někdo řekne, že prostě ho baví víc YouTube než film, tak jako je to prostě dobrý pocit a víc vás to baví pak, že jo? Je to o něčem jiným. Chci-li být úspěšným youtuberem, tak je to o tom prostě být dobrý scénárista, dobrý zvukář, dobrý osvětlovač, dobrý kameraman, dobrý režisér, prostě dobrý střiháč, dobrý člověk z postprodukce. Jardo, a když nejseš ani jedno, tak... To je dobrý grafik, takže vlastně teď jsem tady vyjmenoval jenom 8 profesí, které vlastně jeden člověk musí zvládnout a je to prostě hodně náročné. A teď si vezmi, že ty takhle prostě budeš figurovat prostě 2, 3, 4 roky, vydáš tady 200 000 odběratelů a máš tady prostě 200 000 teoretických prostě diváků. Teoreticky prostě dneska je těm divákům, já nevím, třeba 14-15 let, za ty 4 roky, 5 let prostě jim bude 18-20. A teoreticky to jsou voliči, to ti dává skoro neomezenou moc. Usmívající se smiley. Čau, Fabian. To je daleko víc než nějaký YouTube money. No akorát, že tohle je prostě špatně, tady o tom Jarda ty vole mluví jako úplně jinak, jo. To, že máš 200 000 odběratelů, neznamená, že máš 200 000 diváků, znamená, že máš 200 000 odběratelů. Ty těch diváků máš reálně daleko víc prostě.
On právě ten vliv jako youtuber jako takových je daleko větší, než si dokážu lidi představit. Kvůli tomu teďko začali tak strašně bojovat jako televize proti nám, nějakým způsobem. Jako prostě to prostě dělá strašně moc, jo. Já nevím, Valda tady říkal, že měl 2016 3 miliony views za měsíc na jednom kanále, tak prostě máme třeba 5 a to jsme docela malí, bych jako řekl. Když se nad tím jakoby člověk zamyslí, kolik prostě jako dneska má člověk potenciálních diváků, tak je potom úplně jako jasný, že jsme tak vidět. A jsme v popředí, no. Je to hrozlivý. To jsi ty? To ne, to jsem já. Obrovskou armádu a dobijeme svět. A potom bylo úplně to samý, no. Řekněme všichni čau do kamery. Děkuju moc, jste super. Já musím fotbal, to byl první YouTube. Takže přímo lidi, já si tam u tohle videa, já jsem právě teď na kempu s dětma tady na tom na táboře a prostě už jsem na to očekávali, vy už to někteří víte, ale je nás na YouTube 100 000. Já jsem si říkal, mám točit bez tohle video, jak mám to, ale a říkal jsem si, že ne, prostě, že tady nechci říkat takové ty věci, co říkají všichni. Ale já jsem takhle prostě se teď byl podívat na to číslo a teď to vidím a prostě já vám prostě poděkovat musím, protože já bych bez vás tady nebyl. Vy mi prostě pomáháte plnit můj sen a prostě nejspíš mi budete někteří z vás pomáhat i dál. A to je prostě šílený pocit teď, prostě já jsem si to uvědomil, kolik vás a my vytváříme prostě takovou komunitu. Jste vy a jsem já a dohromady jsme my a to je na tom to nejlepší, chápete to? Víte, jaký to je pocit. Takhle představ si, že si tyhle před 5 rokama prostě dělala content, který lidi bavil a teďko jsi v Lighthouse. Jakoby how far can he fall jako jo. To je prostě jakoby strašně jako smutný to vidět, jo. Když prostě jdu natočit video a teď točím tohle no. A prostě vím, že se na to vy budete koukat, že se na to podívá prostě hromada lidí a koukáte se na to rádi, máte mě rádi, já mám rád vás. Řeknu vám jednu věc. Nikdy si v životě nenechte srát na hlavu, protože kdybych se já nechal srát na hlavu. Proto seš v Lighthouse, no to je jedno. Tak bych to tehdy zbalil. A kdybych to tehdy zbalil, tak byste se na mě nekoukali. Já s váma nejebil na kempech, neobjímal bych vás na akcích, nefotil bych se s váma. A vy byste se pak nemohli smát u mých videí. Takže si to pamatujte. Nikdy se nenechte srát na hlavu. K tomu dělejte to, co vás baví, co vám naplňuje život a já se budu těšit, až si i vy splníte svůj sen. Krásné. OK. Takže to je všechno. Já nebudu pouštět, já jenom katnu ten zvuk. Hele, v rámci možností si myslím, že to je dobře natočený. Jediný teda, co mě strašně u tohoto dokumentu mrzí, tak je to, že tam byl Jirta Kovář. Že prostě fakt to podle mě to díky němu to celý jde úplně jako do prdele, jo. Prostě hrozná spousta věcí najednou nemá vůbec jako žádnou value. A možná, že by bylo prostě jako dobrý si občas vybírat trochu lidi, kteří v takovém dokumentu jsou. Ale tak, jako jestli se jedná o nějaký studentský projekt, tak to bylo fakt dobrý. Jakože prostě takhle za mě asi. Za mě prostě jako asi naprosto OK, no. No, já jsem potom o tom tématu mluvil tolikrát, že už nemám, nevím, co jsem všechno opakoval nebo neopakoval, no. Je to zajímavé to vidět. ty vole. Běžte mu dát lajčiček a... Jsou i tací, co se změnili, bohužel to je celé smutné. No, už to tak prostě hold jako je, ty vole, no.